využíváme při její výstavbě zhruba 100 vojáků. Vojáci tady přespávají, protože se pracuje opravdu velmi dlouho. Ta kapacita na tu výstavbu je dostačující. V okamžiku, jakmile budeme mít navežený veškerý materiál, tak budeme rozšiřovat tuto kapacitu tak, aby jsme nekumulovali velký počet lidí v jednom stanu. Teď se nacházíme v prostorách, které budou sloužit pro jípový pracoviště. Rozvinujeme jak jípku, tak operační sály, které jsou předělané pro tyto účely, to znamená, budou se tam ošetřovat jípoví pacienti. Měla by to být standardní vybavení intenzivní péče, to znamená, bude tam přístroj pro umělou plicní ventilaci, budou tam ocávačky, lineární dávkovače, infuzní pumpy, pumpy pro enterální výživu, to znamená tak, jak standardní, řekněme, okresní pracoviště anesteziologicko-resuscitačního oddělení. To jsou zdravotníci, jak jste slyšeli v úvodu, pracující po celé České republice, jak ve vojenských nemocnicích, tak v civilních. Je to asi 50 zařízení, kde jsou dislokováni. To znamená, že ve chvíli, kdy je budeme stahovat, tak to nebude tak, že bychom z jedné nemocnice vzali prostě 25 lékařů, ale bude to prostě jeden, dva lékaři prostě z nějakého zařízení. Budeme se snažit je stahovat postupně, to znamená tak, jak se to tady bude rozjíždět, nečekáme, že by ze dne na den se tady přivezlo 500 pacientů. Tak v těchto halách již probíhá instalace samotných standardních lůžek. Jak jste slyšeli, nemocnice se bude skládat z 10 jípových a 490 standardních lůžek. Budeme mít jak přenosné paravany, tak budou instalována taková ta vyšší dvoumetrová clonění, aby bylo zabezpečeno soukromí pro klienty této nemocnice a klid zdravotnického personálu, například v okamžiku, kdy bude docházet k vyšetřování těch pacientů. Nemocnice bude rozdělena na sektory po 50 lůžkách, ty budou taky postupně plněna. Paravany, které vidíte, budou oddělovat skutečně jeden sektor od druhého.